Division 2 patří mezi tituly, ke kterým jsme se vrátili opakovaně tady na E3. Měli jsme možnost vyzkoušet si tu hru hned několikrát. Nejprve se jí zhostil Zdeněk. To jsem já. To bylo, ano, poznávám tě, jsi mi povědomí. Ano. To bylo na akci Microsoftu. Je to tak. A to byla nějaká denní záležitost, kam jsme byli pozvaní po té tiskovce, ale pak jsme se dostali ještě na nějakou afterparty, večerní akci, a tam jsme měli možnost znovu si zahrát, ale už všichni dohromady. Jasně. Uvedu to na pravou míru ještě trochu blíž. Tady na E3 se představovala mise, kooperační mise, kde to všechno svedlo dohromady 4 hráče. Jedním z nich byl člověk od Ubisoftu nebo nějaký hostesák, hosteska, prostě ten člověk, který tam obsluhoval ty 4 konzole, na kterých se to hrálo, a ty zbývající 3 byly zkrátka novináři, návštěvníci, hráči, kteří tam prostě přišli kolem. V našem případě tedy v té druhé části hraní, tak jsme to byli my všichni 3, tedy já, Jirka, Honza. Hráli jsme stejnou ukázku, stejnou část, kterou jsem já hrál i o 2 dny předtím, tuším, že to takhle bylo. A ta se velice podobá tomu, co bylo vidět přímo na té konferenci. Není to zřejmě úplně stejná mise, protože ten průběh mi přišel poněkud odlišný. Takový rychlejší trošku. Bylo to nějak jinak poskládaný, ale každopádně odehrávala se v blízkosti bezprostřední toho spadlýho Air Force One, toho letadla. Je to tak. Co určitě do velké míry definuje to, jak se asi bude Division 2 hrát, je to, že každý z těch hráčů, kteří vstupují do této mise, tak mají vlastní specializaci. Ta specializace samozřejmě zahrnuje někoho, kdo má ostřelovací zbraň, tedy střílí z větší vzdálenosti a spíš support. Samozřejmě zahrnuje někoho, kdo má klasický nějaký samopal a je tady klasický rifler nebo assault. Je tam samozřejmě nějaký chlapík s brokovnicí, tuším, že tam byl, ale nevím, co měl jako tu primární zbraň, to už si úplně vybavuju. A ono navíc jí mohl velice krátce nebo záhy po tom začátku vyměnit, protože samozřejmě dorazíš k těm místům toho možného přezbrojení a třídy se pak začnou trošku stírat v tom smyslu, jaký kdo používá zbraně. Přesně tak. Zároveň pak všechny tyhle ty klasy, pokud teda zůstaneme v té terminologii trochu anglicky, tak mají svoji speciální schopnost, kterou můžou využít. Může to být i speciální zbraň spíš možná, která vlastně vstupuje do té hry a váže se přímo na tu danou klasu. Já mám pocit, že jsem měl nějakou kuši speciální a to byla ta třída survivalist. Já jsem měl granátomet a musel jsem si vždycky sebrat ty granáty na zemi, ty náboje do té speciální zbraně, který se prostě tam povalují poté, když někoho zastřelíte, tak to z nich může a nemusí vypadnout v nějakým procentu úspěšnosti vypadnutí téhle záležitosti. Jsou taky prostě modrý náboje, které jsou ty trochu speciální a docela rychle vám vlastně dojdou, protože ta vaše speciální zbraně je celkem dost účinná. Měl si pocit, že se dojmy tvoje vlastní z hraní první a druhý ukázky nebo ty živý prostě verze nějak liší, že jsi jako po první říkal něco a pak si říkal třeba něco úplně jiného, nebo něco si zjistil třeba při tom druhém hraní opakovaným? Já se netajím tím, že já jsem opravdu Division 1 sice hrál, ale nějak extrémně neoslovila. Hrál jsem ji chvíli, rozhodně jsem ji nedohrál. Zkoušel jsem vlastně to, co nabízí v zásadě ty základní věci, i včetně toho vstupu do té zóny, ale nějak mi to extra nebavilo. Jasně. A v zásadě to, co jsem viděl tady a hrál jsem tady, tak mě osobně po těch, já nevím, třeba 5 hodinách hraní Division 1 přijde v zásadě úplně stejný. Jo? Takže jsem z toho měl úplně stejný pocit během toho sledování a úplně stejný pocit během toho hraní. Rozumím. Čímž ale neříkám, a to ještě bych doplnil, že je to špatná hra, to vůbec. Hraje se to poměrně dobře v kooperaci. Samozřejmě jsme spolu jako mluvili, ta komunikace tam byla normálně otevřená, takže to mělo jako i ten nádech nějakého taktického postupu. Čili zároveň jsme si hlásili, kde jsou nepřátelé, zároveň jsme si pomáhali, když to někdo nezvládl a byl sražený k zemi a nemohl bojovat a musel být zase zvednutý skrz nějaký uzdravování. Takže jako tenhle jako faktor nebo tuhle rovinu to má a v zásadě to špatný není, ale pak už asi záleží na tom obsahu, možná i tomu příběhovému pozadí a celkově i asi jaký používáte zbraně a kde je to zasazený. Rozumím. Tak a asi bychom měli dál mluvit. Chceš se napít? Chceš se napít, veď? Asi jo. Totiž Jirka, abyste tomu jako rozuměli, on jako ochořel. Takže my teď tady točíme po půl dni stráveném konečně mimo tenhle ten kamrlík a mimo výstaviště a na Jirku to nějak padlo. Každopádně dojmy, to je myslím to, co by tady mělo padnout. Jasně, jak určitě. To by se to hrálo? Hele, já jsem na tom ještě hůř, co se týče zkušeností s prvním dílem a taky mám pocit, že je potřeba to jako říct otevřeně, prostě tu hru jsem v podstatě vůbec nehrál, já vím, mám pocit, že jsem trochu načal betu, ale jako víceméně se tím cítím úplně nepolíbený. A asi pro nováčky, jako bych byl já, je dobrou zprávou, že navzdory tomu jsem se necítil nějak v té ukázce ztracený, že prostě relativně snadno se mi do ní naskočilo. A souhlasím s tím, že se ta hra příjemně ovládá. Krycí systém fungoval, ovládání zbraní se mi zdálo v pořádku.
Zdálo se mi to i relativně přehledný, i když já mám obecně s Ubisoftíma hrama problém v té rovině, že mi přijdou všechny jako úplně znečištění takovým tím informačním smogem a vší tou jako grafikou. Tak je to tady taky, ale jako chápu, že se s tím snažili něco málo udělat. No, ale zároveň jsem v té ukázce jako asi nespatřil nic tak jako třeskutě originálního. Přesně nejen co se týče značky Division, tu hodnotit nechci, ale obecně na poli tohohle toho typu her, díky čemu bych si třeba říkal, to si okamžitě musím zahrát, až to vyjde. Teď jako jsem takový prvek neviděl a konec konců mám i pocit, že výváři nesnad, že by řekli něco v tom smyslu, my nic nového nepřineseme, to je pochopitelný, ale že mám pocit, že se hodně zaměřují na vylepšování toho stávajícího a že hodně mluví o tom, jakým způsobem zapracovali na obsahu. Že jednak obsah, který bude v té hře přítomný od samého začátku, že bude bohatší, pak, že se budou hodně věnovat tomu endgameu, který podle hráčů podcenili a oni sami si pak sypali popel na hlavu. Já samozřejmě doplním taky ty obecné věci, obecné informace, pokud se to nechytili během té E3 nebo těch konferencí, tak hra se přesouvá do Washingtonu z New Yorku. My jsme vlastně bojovali kolem spadlého teda letadla Air Force One. Myslím, že v pozadí byl ten monument, který tam stojí před tím Bílým domem, nebo za ním někde, nebo kde to přesně, já nevím, jak tam konkrétně, ale takový ten monolit. No, já vím, to myslíš jako nějaký ten bazénu. Jasně, no, jasně. Jak tam pomník toho, sedí tam na židli. To je asi Lincoln. Lincoln tam sedí, přesně. No tak Lincolnův memoriál, jmenuje se to no, tak možná. Lincoln memoriál se asi jmenuje to tak místo. Nějak. No tak jsem to možná teďka trochu znevážil, ale to neberte prosím úplně nějak doslova. Takže to tam je každopádně někde v pozadí vidět, využívalo se to i na těch plakátech a podobně. Co se týče novinek ve smyslu těch zbraní a tak dále, tak vlastně i na to tak trošku ten plakátek poukázal a my jsme to mohli vyzkoušet. Ty mluvíš o kuši, která tam byla vidět, ostřelovačka, granátomet, to všechno vlastně bylo v té hratelné ukázce. Takže tenhle ten pokrok směrem k nějaký větší variabilitě zbraní tady je a ocení ho zejména fanoušci. A vlastně tohle bych řekl o celé té hře nebo o celé té ukázce, že zejména fanoušci a lidi, kteří hltali tu hru a měli rádi z jakýkoliv důvodu, ať už díky dobrým vzpomínkám na kooperaci, ať už díky tomu, jak to vypadalo. Pořád se bavíme o tom Snowdrop engineu, který není úplně špatný, ale už na mě jako nepůsobí tak šokujícně, jako působila ta úvodní ukázka, ze který pak teda, myslím, úvodní tak ukázka jedničky, ze který pak trochu bylo zlevněno dolů. Tak teď je to asi nastavený tento očekání tak na realističtější úroveň, tak a navíc celkově ta úroveň těch her se od té doby jako značně posunula, takže přesně tak. Jsem asi ani neočekával, přesně, že by jsem byl jako v tomto smyslu nějak šokovaný. Přesně. No a určitě ještě musí zaznít to, že oblíbený raidy právě do té zóny, tak byl zvýšený počet jejich hráčů, no bude zvýšený počet jejich hráčů ze 4 na 8. Už jsme to tady taky myslím říkali, a možná už se opravdu opakuju v tom ohledu, že to asi dost výrazně změní tu taktiku, protože rozdělit úkoly na 8 lidí místo na 4 lidi je poměrně férový a jako fajn v tom ohledu, že opravdu třeba dva z nich můžou být ty supporti a můžou opravdu připravit společně se zbytkem toho týmu nějakou léčku nebo skutečně si připravit tu pozici tak, aby dostali ten nepřátelský tým tam, kam potřebují a třeba je z té zálohy přepadly a tak dále, tak dále. Takže ty síly jdou rozvrhnout mnohem líp a tohle je určitě něco, co fanoušci hry dle mýho teda musí ocenit, protože ačkoliv se to nezdá, je to jenom jako dvojitý prostě nebo zdvojnásobnění toho počtu, tak je to podle mě dost výrazný vstup do celého toho systému, jak se to bude hrát. No a to je v zásadě všechno. Já myslím, že opravdu z té ukázky, pokud bychom tady neměli suplovat nějaké jako informace vytahané pak z dalších nějakých článků a prohlášení a tak dále, tak si myslím, že na konto Division už nemůže nic extra zaznít, pokud si teda... No souhlasím, já myslím, že jako ta ukázka nám spíš jako nepomohla nějaký další informace v tuhle chvíli načerpat. Nepochybně, jak ty říkáš, na internetu budou najít další věci, které se dověděli fanoušci třeba právě z rozhovorů nebo z nějakého povídání, ale když se máme držet čistě dojmů, tak tohle je v tuhle chvíli asi všechno, co k tomu můžeme říct nebo dodat. No, prostě samozřejmě jako byl jsem potěšený tím, že jsem už tuhle chvíli neviděl, že by ta hra jako obsahovala nějaký zásadní chyby, ale předpokládám současně, že ta ukázka byla jako pečlivě sestavená tak a začištěná, aby k ničemu takovému nemohlo docházet. Hra samotná vychází až v polovině března příštího roku, takže ještě relativně dost daleko to vydání a autoři mají dost času k
tomu, jako aby třeba i reflektovali nějakým svým odezvu, který se dočkají tady po E3. No. Je to tak. Můžete se těšit na betu. Vývojáři zatím ještě neodhalili datum, ale mluvili o tom, že samozřejmě předtím, než ta hra bude hotová a než bude vydaná, tak samozřejmě beta proběhne. Slíbili i nějaký stahovatelný content, obsah v rámci nějakých epizod, tuším 3 v tuhle chvíli jsou slíbený, takže i na tohle dojde. Čili pokud už teď dopředu přemýšlíte nad tím, že byste si třeba tu hru koupili, tak samozřejmě počítejte i s nějakou případnou záležitostí, že ještě to prostě bude rozšířený, ale bude to zdarma, což je docela férový. To je určitě super. Tak jo, tak to je všechno. Tak to je všechno o Division 2. Nebylo to špatný, ale těch změn tam prostě není moc.